8. a posledního závodu letošního mistrovství republiky silničních motocyklů, nazvaného Bobby Motion 95 Open, se stal Masarykův okruh u Brna. Ve třídě Supersport 600 chyběl úřadující mistr republiky Petr Pinc. Ten totiž, vzhledem k tomu, že už měl letošní titul zajištěn výsledky z předchozích závodů, dal přednost startu na závodě mistrovství Evropy v nizozemském Assenu. A tak třída Supersport se stala záležitostí rakouských jezdců. Nebylo příliš divu, protože tento závod se do mistrovství Rakouska také započítával. Prim hrál Christian Svedorn. Má startovní číslo 65 a v tuto chvíli jede na třetím místě za svými dvěma krajany Robertem Ulmem a Gerhardem Schorem. Ti ale závod nedojeli. Podobně se startovním číslem 43 náš český jezdec Pavel Ouda se svým motocyklem značky Honda. Za Christiana Svedorna se potom zařadili jeho dva další kolegové, dva další krajané, Alfred Grossauer s Hondou a Thomas Hinterreiter s motocyklem značky Kawasaki. Ten má startovní číslo 96. Christian Svedorn prostě neměl v tomto závodě soupeře. Velmi dobře si vedl se startovním číslem 2 německý jezdec, který startuje s českou licencí, Thorsten Fríče. Dojel celkově na čtvrtém místě. Ale další čeští jezdci, mezi jinými i favorizovaní Jindři Hudeček a Vladimír Kuba, závod nedokončili a tak nejlepší z našich byli až mimo bodovaná místa. 17. Roman Boček a 20. Marek Červený. V závodě tedy zvítězil Christian Svedorn. Na druhém místě dojel Thomas Hinterreiter a na třetím místě Alfred Grossauer. Mistrovství republiky to znamená, že mistrem je Petr Pinc, druhý Fríče, třetí Ulm, na šestém místě skončil Vladimír Kuba a na sedmém Jindři Hudeček. I třída superbajků byla ochuzena o mistra republiky. Michal Burza, podobně jako Petr Pinc, dal přednost startu na mistrovství Evropy v nizozemském Assenu. A tak i tady byl závod záležitosti rakouských jezdců především na prvních místech. Se startovním číslem 44 si poměrně suverénně počínal Robert Mitter s motocyklem značky Ducati. Za ním jako stín jezdil po oba dva závody zkušený rakouský superbajkář Karl Truxes s motocyklem Kawasaki a na třetím místě potom Hermann Schmid také s motocyklem Kawasaki, i když poněkud netradičních barvách. Velmi dobře si v obou jízdách vedl Ondřej Lelek. Má startovní číslo 3 a jede na motocyklu značky Ducati. V obou dvou jízdách skončil na šestém místě. V té první byl ještě jako desátý klasifikován David Pechník. Smůlu měl Jiří Mrkývka, který jezdil v popředí startovního pole, ale musel vzdát. Náplastí mu byl titul Objev roku. Jinak v tomto závodě se svojí dlouholetou kariérou loučil nizozemský jezdec Harry Hoytmakers. No a další jezdec, který jezdí s českou licencí, Radek Urbanec, dostal na závěr sezóny titul Padák roku za několik havárií, které v letošním roce měl. No a to už se blížíme do cíle. Robert Mitter a Karl Truxes, na třetím místě Hermann Schmid. Všichni jezdci Rakouska, škoda, že na tomto závodě chyběl právě Michal Burza. Nakonec v obou jízdách zvítězil Robert Mitter jen těsně před svým krajanem Karlem Truxesem. Robert Mitter byl velice spokojen, protože v mistrovství Rakouska se dostal na přední příčku. Tady máme výsledky, řekněme si, že v obou závodech dojel na šestém místě Ondřej Lelek, který je druhý celkově, a na pátém místě je potom celkově klasifikován Jiří Markývka. Bohumil Staša, ten naopak v Brně startoval, přestože i ten už měl před posledním závodem mistrovství republiky titul zajištěn. Jeho velkým soupeřem byl Maďar Robert Oroz s Hondou. Jenže Bohumil Staša hned v prvním kole od startu se ujal vedení, za ním potom jeli Tobias Leonard, Uwe Bolterauer
a další špičkou jezdci především zahraniční, i když Uwe Bolterauer je sice Rakušan, ale jezdí s českou licencí. Bohumil Staša si zvyšoval kolo od kola náskok a nakonec velice přesvědčivě zvítězil. Velmi dobře bojovali i další čeští jezdci, například Uwe Bolterauer a potom dál Stojkou Krmíček se čtyřkou Souku. Se startovním číslem 65 Petr Polanský, se šestkou Vítězslav Hatán, s třináctkou Radim Vavrečka a s číslem 1 mladý a talentovaný Radek Rous. Bohumil Staša předvedl skutečně spanilou jízdu. Své nejrychlejší kolo zajel za 2 minuty 9,7 vteřiny, což je průměr na těžkém brněnském okruhu, průměr velice vysoký, bezmála 150 km za hodinu. No a to je čas skutečně světové úrovni. O druhé místo potom bojovali Uwe Bolterauer a Tobias Leonhard. Oba dva je z Rakouska. No a ještě Ota Krmíček se svým motocyklem značky Yamaha, za ním Zbyněk Soukup z Aprilí a další čeští jezdci, kteří se v početném poli zahraničních startujících skutečně nestráceli. Nakonec Zbyněk Soukup dojel na místě 8., Ota Krmíček byl 11., 14. Petr Polanský a na 15. místě dojel Radek Rous, tedy on si připsal 1 mistrovský bod. Na 17. místě potom dokončil závod Lukáš Vavrečka a toho Bohumil Staša už předjel před cílem o celý jeden okruh. Zdá se, že Bohumil Staša se svým týmem už svůj motocykl Aprilia 250 naladil skutečně optimálně a popravu vystoupil na nejvyšší stupňů vítězů. Po jeho boku pak byli Uwe Bolterauer a Tobias Leonhard. Ještě jednou se podívejme na 3 nejlepší v tomto závodě. Mistrem republiky je tedy Bohumil Staša, který obhájil svůj titul, druhý skončil Maďar Oros, třetí náš Zbyněk Soukup, čtvrtý Krmíček a pátý Bolterauer. Ve 125. o titulu mistra republiky ještě rozhodnuto nebylo. Jaroslavu Holešovi mohl stížit cestu k mistrovskému titulu nebo k obhajobě mistrovského titulu Vladimír Častka z Trenčína, který jezdí s českou licencí. Jenže Holeš neponechal nic náhodě. Hned o startu šel dopředu, za ním na druhém místě jezdil se 53. špičkový rakouský jezdec Harald Danninger s Hondou a potom byla už bitva, jak se sluší a patří. Byli tam Maďar Ritzmeier, Rakušan Holtleitner, jeho krajan Šár, další Maďar Magda, Werner Poller, další rakouský jezdec a s nimi bojovali 2 jezdci čeští. Se sedmičkou Bohuslav Seifert a se startovním číslem 13 Vladimír Častka. Zejména Vladimír Častka se velmi rychle prokousával touto skupinkou dopředu a velice se snažil. Ale bohužel Vlado Častka měl smůlu a spadl v 6. kole. Benny Weiss s číslem 3, podobně jako v Mostě, měl v 1. kole problémy. No a nakonec svůj motocykl dotáhl do cíle na 10. místě. Za ním dojel další český jezdec Oldřich Podlipný, který byl 13. Takže ještě jednou vedl Holeš, druhý jezdil Danninger a o 3. místo byla veliká bitva, kde se velmi pěkně dařilo se sedmičkou jedoucímu Bohuslavu Seifertovi, který bojoval jako lev. Nakonec tento jezdec týmu Intermoto Group dojel na velmi pěkném 5. místě. Zvítězil samozřejmě Jaroslav Holeš. Jezdil časy okolo 2 minut a 16 vteřin, čili časy vynikající, i když o něco pomalejší než v závodě mistrovství světa, případně mistrovství Evropy. Tady máme nejlepší 3. Mistrovství republiky se za Holeše, Častku a Danningera zařadil Kacko, 6. je Seifert a o další místa se podělili Oldřich Podlipný a Antonín Šlégo. A na další ročník mistrovství republiky Bobby Motion 96 Open se mohou těšit nejen táta a syn Holešové.